Je to samozřejmě, jak je vidět, stále žavá otázka, která nikdy nebyla zodpovězena a já se ani nedivím, protože na ní dát jednoznačnou odpověď nebylo nikdy možný ani jednoduchý. Nebyl nikdo, kdo by to dokázal zodpovědět, protože ani v České republice nebylo jasný, odkud přicházejí pokyny. Spousta pokynů přicházelo do soudu ze Sovětského svazu. Byly tam zájmy o to, aby se nevyráběl silnější vůz než je 1300, protože židů bylo 15. Začaly se dělat vozy 7-6-2 a vozy s 1800 motorem, 2 litrem. To všechno byla, řekně tak, úžasná doba pro konstruktéry, ale nebezpečná doba pro toho, kdo se chtěl prosadit, protože tam stačilo vymyslet něco lepšího než někdo jiný, který zrovna byl v laufu a v ten okamžik jste přišel u práci. To byla velice složitá doba. Ní já se nemám ani proč vyjadřovat, protože jsem se o politiku nezajímal. Pro mě Rusáci byli někde tam nebo odnikač, nevěděl jsem odkač pro mě. A co se týká těch aut, která otázka vás asi zajímá, tak tam to bylo velice, dá se říct, jednoduché. Skončila Škoda 130 RS, která byla velice úspěšná, auto, které bylo obdivované v celém světě, kde se s tím jezdilo, tak každý říká, to je zvykový auto, který vlastně jediný funguje na úrovni, tak jak by bylo. 130 RS svoji slávu skončila v podstatě v roce 1983, protože poslední Baron Rally se zrovna skoro okolnosti povedlo vyhrát mě v roce 1983 a to byl vlastně poslední mezinárodní závod obsazený továrním týmem s vozem Škoda 130 RS, která se měla byli všichni tři, jak já, tak Svatík a všech vám zprvím garanty a nastupních vítězů. Takže to bylo de facto takový slavnostní a docela povedený završení té 130. Pak bylo samozřejmě hledání, co bude dál, a byl problém s tím, že nový předpisy zněly tak, že musí nový vozidlo vycházet ze seriálního vozidla. To znamená, Škoda 742, tak známý 105, 120, to bylo průšvih a katastrofa, protože pětikanálová hlava a pětikanál v podstatě podvozek nečinný, podvozek špatný proti vlečeném ramenu, který byl na 130 RS. Takže v té době třeba Venca Plahnu, když jsme dělali někde spolu chlapovů, a tak Vašek říká, hele, já tady na to kašlu, to nemá cenu, tak to dá, ale se závodit nedá, to je beznadějné. No, čili tím pak nebylo slušovce a vlastně odcházel pak jako slušovic. Ta doba přišla i, řekni, nevhodnou dobu i po té stránce politický a tak dále, či v té době nebylo vůbec jasné, čím se bude závodit a jak se bude závodit, protože český divák na rally, jak už to byla mezinárodní soutěž nebo národní soutěž, si zvykli na to, že ty RSA opravdu vyhrou. A v té době, co si budeme povídat, vidíte sami, že tady byli Chemotepelo tým, Slušovice tým, Baron tým, Škoda tým, různý tým mezi sebou závodili, národní tým, a když skončila třeba Barberi a skončilo vyhlášení vítězů, které trvalo 4 hodiny, tak třeba my jsme vezli plný podbázorů, pohárů, že jsme v podstatě ani nevěděli, za co jsme to všechno dostali, ale to bylo zavřešila za jednou, když se zavřešila, zahárení. A to je zkrátka, tahle doba slávy, to je pryč a tyhle ty kluci mladí, jako je, já nevím, Pavel Dresler, který tam někde stál, jestli dneska za toho potrství, tak ty nevidí už, o čem to je, protože to je více méně za to vám vidím a sami za sebe, ale už tahle ta rivalita mezi Slušovicema a
a Škodovkou nebo Bayernem, to zkrátka už nestane. A samozřejmě v té době se do toho míchala ještě i politika, takže když třeba jezdili z Lušovice, vyrazili s Bastardem, jak jsme tomu říkali, to znamená rakit se Žekováckým motorem, který byl postavený na trhu, tak v Boleslavi, paní Jerovci, jako jiní, jsme vyrazili 130 LR, která se vlastně stavila ze seriového auta, ale udělali se tam plechy, hrdokrozy plechy, udělali se jiný ramináře, se osmíkaná, matitikovala. A už to zase znova začalo, už zase přišel třeba Valdás, Valdová Loušek starý, vždycky, jsme se vždycky špičkový, tak vždycky přišel, říká ty hrůbka z Boleslavy, kvůli jací tu vlastně jedete, jdete do úplně s takovým stavačem. Já říkám, ty, a čím máme jezdit? Když to neumíte, tak se do něho nehrůjte. Pomějte se mi, co jsme vymysleli. Nekámo, a co vám je platu? Děláme 20 000 franků, abyste zaplatili homologaci. Kdo vám to vyzkouší na Gejštes? Vy jste sice, já řeknu, hodně vhodný, ale to je jenom pásničí dovolí, ale nemá to opostatnění. No a tak v té době zase, Slušovici byla ta doba, kdy učila, já nevím, si objednal BMW, zatímco OVK ještě jezdí Tatrama, tak to byl BMW. A Čmolda přišel a říkala, ty vole, musíš mě naučit otáčet na ničem brzdu s tím Bavorákem. Já říkám, Pavle, to nejde, kdo měl takový BMW, to já musím zdravit z dálky a já nebudu tam na ničem brzdu. Nekecej, jde na letiště. To byla doba pionierská, kde se tvořil dějiny. Takže rezeta byla velice zajímavá a těžká, protože vždycky to tam bylo rozbitý a složitý. A navíc tady na mě koukala paní máma, tak jsem si musel snažit. To bylo velice rychle vyřešené, protože jsem si koupil v Belgii kosoleta, který ho zabavili nějakým podnikateli, ten byl uvařený motor, to jsme nevěděli, no, ale vyrazili jsme na velký český Krumlov, Kosvortem, který já jsem v životě neseděl. To bylo auto, který hrabalo ještě na trojku, když jsem ho nachystal. A vyrazili jsme na první vložku za větřním. První zatáčka se měl rovně do lesa málem, druhá zatáčka se měl po prdeli ven. Říkám krečmanem, říkám, tak to jsme začali docela blbě, to nevím, jak daleko pojedeme, než budeme mrtví. Pak přišla rovina, kde to je 240, já říkám, ty vole, už se hodně být tak rychle. Ty vole, to ještě ne, říkám, já taky ne, akorát nevím, když mám začet brzdit tam na tom horizontě. A mu říkám, no, radši začni dřív, říkám, a to je kdy dřív. Takhle začal první závod s Kosvortem. A jelikož jsem byl už chytrý, mazaný člověk, tak jsem si tam udělal vypínač na ABS, protože jsem viděl, že velký kluci to mají taky. Tak jsem říkal, no, ABS přeci nebudu vypínat, protože to mi bude pomáhat v tom beždění, když ještě umím prd, tak to zkusím. Tak jsem nechal ABS zapnutý, odstartovali jsme druhou RZ-u na takový samotě, jezdí se to do dneška, na RZ-a, a začalo to 150 pravá, 2 přes horizont a 50 levá 6. A když jsem přiletěl před tu levou 6, šlap jsem na brzdy, tak mi pedál udělal. Ale to bych jsme rovně jaká ty vole. Už jsem nikdy ten knoflík nevypnul, říkám, a už nikdy nechci ABS. Od té doby ABS skončil, vyrazili jsme další sezonu se čtyřkolkou, kde jsem říkal ABS v žádném případě, musím si to udělat napevno. Tak jsem to udělal napevno, jenže nám odešel tlakový ventil u toho ABSu, který jsme vyřadili, no a nebrzdilo to vůbec, že jo. Já jsem ve městě, jsme jeli z přejemky a málem jsem na bůhlého auta přede mnou, který stáli na křižovatce a šofér, to byl můj kamarád z týmu, říká, ty vole Třečku, jak s tím budeš závodit, tak kam dám si tam vypínač a když to přestane fungovat, tak si tam pustím proud. On říká, tak to jsem na tebe zvědavý, ty vole, ty pojedeš z kopce dolů.
zjistíš, že to nebrzdíš, tak si zapneš prout a začneš brzdit, jo, jak, ale co mám dělat, jo. Tak takhle začala Odyssea s ABSem, jo, tak pak jsme zjistili, že ABS sériový Gufforda je v podstatě nefunkční pro závody, takže už jsem to nikdy nejezdil. Díky tomu sedím ještě dneska tady. Jo. No tak to bylo v podstatě opravdu s Harry Jokin, který tady byl ze Švédska, a my jsme se 130 se snažili bojovat o přední místa. Udělali jsme si trošku náskok a Harry Jokin měl nejdřív problémy, které ho zdrželi, a začal bojovat ze zadu. A to byla etapa, která vlastně končila tady na Zlínsku a začalo se jet směrem na Kopřivnici, nahoru na Nový Jičín. A my jsme vlastně vyrazili s tím, že se budeme pokoušet udržet na ten náskok, jenže Jokin začal zrychlovat. My jsme se snažili jako udržet první pozici, ale když jsme viděli Jokiho časy, jak začíná jet, tak proti jeho trojitě to bylo v podstatě o tom, že buď to zkusíme jet jistotu. A tenkrát Johnny Howland říká, hele, on je manuel, on když poletí, tak většinou udělá chybu. On Harry Jokin byl pilot nějaký soukromý svojí letecké společnosti, a takže rychlost pro mě nebyla žádný problém. A tak jsme skutečně se snažili jet rychle, ale ty vteřinky ubývaly. A právě ve sjezdu z Vesníku dolů do Jasenky, jak je ta taková levá dlouhá zatáčka, byla uskákaná a tam byla stodola a on proletěl do ty stodoly střechou. Ta střecha navazovala vlastně v zimě, když to tam je zapadaný, tak to v podstatě nepoznáte, kdy začíná střecha a končí silnice, ale vojeli to bylo tak, že on zkrátka to přehnal ten sjezd a vletěl střechou do stodoly, což my jsme nevěděli. A když jsme přijeli tady na kraj Valmezu, tak tam bylo na křižovatce byl servis, tak jsme ještě dělal servis normálně na silnici. A přiletěl Svatý Kvajzeru a říká, ty vole, máš to dobrý, už můžeš jet v klidu, barulku bys měl mít v kapce. Já říkám, no tobě se to kecá, když nemáš Jokiho vzády. On říká, no Joki vyletěl do Stodovy a je v prvědy, to už nejede. Tak jsme tomu nechtěli věřit, neřík mu, ale teď nastal problém, protože já jsem v těch letech ještě nebyl úplně takový zkušený matador, tak jsem mě rozklepali z toho kolena, říkám, no tak a teď já potřebuji jít do cíle bez chyby, jo. Protože jedna věc je závodit, když jste v tahu, a pak je jet, řeknu rychle, a neudělat chybu. No a což se nám teda povedlo a tím pádem jsme tu baníku vyhráli. Tak já myslím, že je to tady taková otázka jenom pro zábavu, protože směr výroby vozidel pro rally udává komise výrobců, která zasedá na FIA. Dva roky dopředu se musí dávat předzvěst, kudy se bude ubírat nový trend. Zatím nic takového není, takže zatím to nepřipadá v úvahu. Co se týká nových zdrojů v používání ve sportu, vidíte sami, jak dopadla Formule E. Když to jede v televizi, tak už na to nikdo ani nekouká, protože poslouchat vysavač, který se točí někde kolem sloupu, to je hruza. A v mém věku já už jedině tak špárko na elektriku, to znamená elektrický křeslo. No, je to pravda, protože tamhle stojí jeden takový nenápadný človíček, který se jmenuje Pavel Dressler, a s ním jsem strávil několik let. A s jeho jezdcem nynějším, Honzou Kopeckým, tak je pravda, že v roce 2003, to ještě Pavlík u toho nebyl, tak jsem vlastně začal chystat Honzu do továrního týmu, protože v té době ve Škodovce vlastně nebyli český jezdci, tenkrát tam vzali konečně Romana Krestovýho,
A mě to štvalo, že český kluci nemají možnost se dostat do továrního týmu, tak jsem vždycky držkoval, jak na Jarebu, tak na Vrátí Kulhánka. A oni mě jednou v listopadu, když jsme měli takový ten, to sezení ve Škodovce, říkají, hele ty blbečku, když jsi tak chytrý, tak někoho nachystej. Já říkám, dobrý. No a tak v té době Honza si rozbil hubu tenkrát na tom tribeči s tou oktávkou. A Pepa, což je bráta Honzy, přišel, jestli bych jim nepomohl nějak se vrátit zpátky do Lovery. A jestli bych Honzu nějak nenachystal. Tak jsme si plásli, dohodli jsme se, že jo. Vráťa Kulhánku řekl, že pokud bude nachystaný někdo, kdo tam nebude z protekce, takže ho tam vene. Takže vzniknul tříletý projekt, kdy já jsem vlastně pomáhal Honzovi Kopeckýmu se zasvětit do rally systému, protože on byl okruhový jezdec, anebo kopcový, anebo motokrávový a tak dále. A po třech letech Honza šel do Škodovky, já jsem říkal, já do Škodovky s tebou nejdu, nauč se od Finu jezdit ve Finsku a čau. Já jsem začal dělat nějakého mivku, tři roky zase. Takže jsem se vlastně bavil tím, že jsem vyučoval tyhle ty kluky. No a když pak Honza vlastně skončil Filipem s Chovánkovým, tak jezdil s Petrem Stavým, pak musel Petr skončit kvůli problémům zdravotním a nastoupil tam Pavel. A tak zase přišli, říkají, hele, oni potřebují rychle se zžít, pojď nám s tím pomoct, tak ty kluci hned jedou na to špičku. Říkám, tak já starý dědek vám budu ještě do toho pecat, když mě rozbijou hubu ty kluci mladí. Ne, nekecej, kluci mladí. No, tak jsem s nimi začal vlastně spolupracovat. Byli jsme 2012, 13, to se jela Evropa. Noři byli druhý, pak vyhráli do Evropu. Ve 14. roce jeli do Asijsko-pacifického poháru. A když se vrátili zpátky, že pojedou mistrák, tak abych s nima jel znova. No, tak jsem s nima tři roky zase jel. Proto jsem řekl, že už nikam lítat nebudu, už mě to štvalo, furt jsem někde na letišti sedíte, a nebo v letadle a v autě. Já si říkám, hele, já už jsem starý dědek, tyhle mě už bolej klouby, bolej mi nohy, hučí mi v hlavě. Dřív mi hučilo v jiných věcech, ale to bylo zkrátka, jinak to stáří je proti ní. No a došlo to tak daleko, že letos, když vyhráli Barry, tak jsem druhý den jich oznámil, že jim děkuju za Barry a že s nima už končím, že s nima nikam nejedu. Protože zkrátka už jsem na to starý a oni zkrátka to furt nechtěli moc slyšet, furt mi nevěřili. Tak jsem jim dal pádnej důkaz, říkám, hele, Barry skončila 27. srpna, já jsem měl 26. narozeniny, a 24. se mi narodilo pravnouče, takže jsem křeček. A aby vám radilo nějaký prazvíře, tak na to si myslete. Kamarádi se dívali na závody a kecali. Byl tam Baňa Sivík a byl tam Arl a tenhle ta banda Slušovice a to. A říkají, hele, pojď, potřebujeme se poradit, kam pojede. A on říká, ještě někdo jede. Neblměte, nechoďte tam, a pořadatel je vyháněl, a on říká, ty nám trhni nohou, ty do toho nebudeš kecat, hovno tomu rozumíš, my se potřebujeme dohodnout, kam pojedeme. A on říká, ještě jeden závodník nějaký. A on říká, na něj se vysvětlete, křeček, ten je hovno. A já jsem vylíc ty louky, a dostal jsem svík, a dala jsem trefil platníkem na ty louce. A Valoušek mi večer volá, říká, ty vole, ty mlátíš svý kamarádi na louce. Já říkám, kdo to byl? No Aru, já říkám, ty vole, to mě dá, jo, manžel. Takže, já když jsem jel, tak zkrátka lidi říkali, ten jede hovno, protože jsem jezdil pomalu, za ruční brzdu jsem já a narazil nikdy netáhal. A tím ty lidi chodili a říkají, na něj se nechod dívat, to je zbytečný. No a takhle to dopadlo, tak to. U mě je to jednoduchý, protože po dlouhé době budu mít volno, takže se budu těšit a budu se snažit jezdit dívat na ty kluky, který mám po levé straně a nejenom na ně, protože ta rally je nádherný sport a rád bych se na to chtěl ještě kouknout.
Ano, ale ještě neodpustím si dotaz, třeba nepřemýšlím nad tím, že by si zkoušel nějakou rally s legendou nebo takhle, protože to není nic neobvyklého, že by si sedl do závodního auta a svezl se vyloženě pro radost a s ambicí v klidu. Můžu tě upozornit, že mě do toho tlačí spousta lidí a můžu tě upozornit, že jedna věc mě od toho odrazuje. Jezdili jsme jako špioni Honze Kopeckýmu a mývali jsme normálního skauta, buď to jejich tréninkáč, nebo nějakého služebáka škodováckého. A když jsme jeli na rally Šumava, tak na Dvíni jsme čekali, až projedou poslední auta, a to byly Škoda 120S Rally a spol. A my za nima jsme měli vyrazit, jako že se podíváme na trať, aby kluci věděli, co tam je. Tak jsme tam čekali celá ta naše banda, Vašek Pechu a takhle ta parta. A oni, že nás tam pustí jenom za předpokladu, že budeme dodržovat nějakou bezpečnou vzdálenost a nebudeme narušovat chod těch jezdců, těch legend. No a když vyrazilo poslední auto Škoda 120S Rally na tu trať, tak funkcionář z autoklubu říká: Láďo, pojedeš první, za tebou pojede 6 nebo 7 aut a všichni musíte dojet v koloně do cíle. Jeďte aspoň minutu za ním, jo, ať to má nějakou pauzičku. Já říkám, hele, pojedeme 2 minuty, ať na něj nesvítíme, aby jsme ho nenarušovali, ale pojedeme ukázněně, aby jsme jeli tak, jak se má. No, takže tyhle ty závodníci všechny vyrazili a my s Tomášem Rástovým, který jezdí se mnou, jsme s tím scoutem vyjeli a po 5 kilometrech už jsem svítil na tu 120 SRI a říkám, ty vole, oni jedou závody nebo kam jedou. A teď oni tam tavili tu 120 do toho kopce, já jsem na ně z dálky koukal, měl jsem plný světla, já jsem na trojku, bez plynu skoro. Říkám, ty vole, a oni chtějí, abych já s tím nešel závodit, když já sednu do normálního kombiku, který si koupí babička 80letá, a ona by mě přeměla, kdyby náhodou spěchala s bolavou nohou, abych se nakonil. Takže jsem říkal, tam já do toho nikdy nevlezu. To nejde zkrátka, to je o něčem jiným. Escort není daleko ode mě u Turnu a má ho jeden pán, který si ho koupil. Furt mě do toho láme, abych se s tím svéz, já se tedy bráním, protože bych se já s tím měl vozit, mě to nic neříká už. Ale vozil jsem se s ním, protože když se chystalo setkání mistrů, tak tady měl být Biason. To auto původně bylo Biasonovo a já jsem mu vynadal, že na bagnice mi to nefungovalo. On se dušoval, že jezdil na plný plyn, tak jsem mu vynadal, jak mu vyndají tu cihlu spod plynu. Říkám, takhle pomalu to auto nejezdilo nikdy. A tak jsme se trošku vyjeli do vlasu, takže on řekl, ať mu to přijedu seštelovat, tak jsme na paceřáku, což je u Turnova, jsem mu nachystal 3 turba, dal jsem mu to do cajku, aby když byl Biason na tom setkání, aby to fungovalo, aby neměl ostudu. Takže se s tím svéz. To auto jede jako prase v cajku, je to, funguje to, on se o to stará a furt se snaží mě do toho posadit. A já se tomu bráním, protože co já bych tam dělal, já tam nemám co dělat, to je jeho auto. On ať si s tím jde vozit, on ať si to užívá, on za to dal peníze, který já si dneska užívám. Tady kranči, abych vám řekl, tak to byla doba, kdy vlastně když jste po revoluci najednou sedli ze škodovek do aut, který když jste přidal plyn, tak vám to uvolnilo hlavu, když jste zabezlil, tak jste se rozbil v okno přední čelo. Takže to byly takové auta, o kterých se nám nezdálo a v té době tady ve Zlíně vzniknul tým VIP, který mu velil jeden kamarád, který udělal tým a my s Lančiem a jsme tady začali závodit. Nočentiny, to byl jeden tým VIP a proti nám jezdil Roman Vašku se svým Covidera tým a ty Italové mezi sebou bojovali s těma Lančinama.
ty lančie měli tři programy nadělaný, to bylo 0-0-0 a když bylo potřeba, tak se přijalo a bylo tam 400 koní, když nebylo potřeba, tak tam bylo 250 koní, dělali se s náma, co jsme chtěli, nebo co chtěli a my jsme si rozbíjeli hubu jak na tom, na páse. Takže z toho lančie z toho okolnosti, když mluvíte tady o tom Vsetíně, tak my jsme tady na Vsetíně vlastně vyhráli, když Bertonovi padali z lanče náhradní díly, jsme přijeli Lebero, já říkám, ty vole, to bylo Lebero. A za chvilku byl Bertone s tou Toyotou tam stál a díky tomu nám to usnadnilo a my jsme vlastně se pak ve Vsacanu v hotelu koupali v bazénu, naházeli nás tam v kombinezách. A takže ty vzpomínky na ty lančie byly pěkný. Nehledě na to, že já z lančie jsem dal největší ránu, kterou jsem kdy dal, to bylo na ty Šumavě. To byla šleha, kde jsem vlastně si myslel, že už nejsem, ale nějak se to všechno povedlo, že to skončilo dobře. Takže lančie bylo začátek velké éry, z které dneska těžejí tyhle ty mladí kluci, který nevědí, co to znamená přejít z 90, možná 92 koňské škodovky na 450 koňovou lančí, která si dělala, co chtěla s námi.